trošku, než vám tady jezdí. A když to přetáhnu přes tu stavbu do Paskova se dostanu. Cože? Do Paskova dostanu se. No, ještě je to přes Paskova je. A tak doleva tam. Kdybyš si zvlášť možná byl v koupelně a on za hodinu řekne, hele, my si se chcát, já ti potom projdu. Já vám rozumím, já jsem se toho kolik jestli to říct. Ale on je lopata, on tomu nerozumí vůbec. Sorry. Co je toto, vole? Co je toto za místo? We'll be right back.
prosím vás, na Ostravu, tam. Možné, tady jako neznají dopravní značky, nebo co do prdele, vole, jak má někdo jezdit. Kurva, co je to zařiď? Ty srdce na to mrdají na tu značení. Já nevím.